Ručičky na kolínka. Ručičky na kolínka. Ručičky. Ručičky. Dobrý. No. Tak pojď ty ručičky na kolínka. No ty už zatáčíš, jo? Prásk. Prásk. Jak jde? Jak jde? Jak se tě lyžuje? Jak se tě lyžuje? Dobře se tě lyžuje? Jezdíš jako drak? Jakou máš velmu? Máš tam letky? No, máš kůzly? Hele, no, jau. Jau. Ale takovýhle kopec si jel už. No, dobrý, na první den.